Co potřebuješ? Já pro to nic nemám. Já normálně lidi jsem teďka tady před barákem. Normálně tady je kočička. A já teďka právě do obhlídnu jdu koukat. Protože já potřebuju, aby přijela kamarádka. Zatím tu ještě není. Teda možná, že je tu Číča. Ahoj. No. Máš problém? Já jako problém nemám. Jenom prostě si sednu. Ne. Máš problém? Ale lidi, já teďka jdu před okno, takže ozvu se vám, až tam budu. Teďka za barákem, ale ne u okna. Dělají zase něco, takže já se budu projít, takže, ale počkejte. Jsou tu. Nazár. Hej negr, kamu. Negr tam je. Dobra. No, pádně. Já teďka se dobude natáhnout ten pár. Jo. A já běžím zase před barák. Mimochodem, menší fun fact. Já ani nevím, jak dlouho tady je ta kočka. Ale to není můj fun. Ale vlastně kamarádka už tu není. A ta kočka taky. Ale teďka já po natáčení tohle shortu a půjdu domů a zahraju si něco. Mám tam ségru, kámoše, že jo, kamarádka ještě furt není. Takže